Coffee, coffee, coffee. Coffee. Dance for coffee. Papalo. Papalo dance for coffee. Aia, nu? Stai bine, lăsa-mi niște gogă. Campiona. Copii, stai copii. Treaba de pică la mică. Treaba de pică la mică. Treaba de pică la mică. Treaba? Obrață-mi, să mă obrață. Eu tak să mă topit číslo 3 kuno. Ale vlá to době udělaný. Povádaj, Náš kot je tenka skrovaný, tenka skrovaný. Nepapáme, ne? Travičku nepapáme. Tam jsi to vydal, ne? Tam jsi to vydal. Můžu to vydal, to natrhali. Ty jsi šikovný. Tady je vysazeno, tady je vysazeno, ale je vysazeno, tam je do volino. Je tam do volino, co? Jsem dál do kuky. A to je vlastní člověče. Kohouta má vzadu. Večeníčko. Má tam kohouta, víš? A já vás nevím, máme dům kohouta, ten nám střed do kouta. Já mu říkám, ty vole, ty jsi krat na pole. To je určitě hezký věci. To vám říká Máňa, ta určitě jaký zná nějaký prostý básní. Ne, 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 Máňa, byla musí vůbec Dej kopí, dej. Měli, tak se mu musíme bude, no, tak, aby to neroztrhá. Dej smí. Kopí nesmí. Tak na hlavičku, dej si na hlavičku, dám si, dám na hlavu. Smí, kopí. Kopí, kopí, karima, pojď. Pojď karima, svoj, kostičku, kousek. Thank you.
Chodź, proszę. Chodź, idzie, Hanna, daj, idzie.